Jaké auto je vlastně vhodné na autoslalom? Krátká odpověď je skoro jakékoliv. Pojďme to vzít ale trochu víc do detailu. Záleží totiž hlavně na tom, jak chceš fungovat. Chceš jezdit po ose, přijet na závod a zase po vlastní ose odjet? Pak jsou ideální sériová nebo lehce sportovní auta. Typicky lehká auta jako Peugeot 106, Saxo nebo Honda Civic. A nebo silnější sportovní edice, Renault Clio, Honda Civic Type R, případně zábavné zadokolky jako Mazda MX-5. Vidíme ale samozřejmě i spoustu různých BMW. Pokud chceš žít cestou plně závodní auta, které vozíš na podvalu, tam je výběr téměř neomezený. Nejčastěji uvidíš právě 106 nebo Saxa, ale i speciály jako Škoda Fabia, Fiat 126 nebo Toyota RXGR. Pokud chceš začít zlepšovat se a sbírat zkušenosti, je to vlastně skoro jedno. Důležité je začít a jezdit. Pokud chceš jezdit na výsledky, sleduj ověřené kombinace. A pokud nechceš řešit vlastní auto, existuje i cesta přes Fabiaka, kde dostaneš auto k dispozici a všichni mají stejné podmínky. Jestli tě zajímá konkrétní doporučení podle toho, co máš třeba doma v garáži, klidně napiš. S výběrem auta ti rádi poradíme.